Ste jediná v Československu. Áno. A teda Ivanka Jirsová je našim hosťom, našou hosťkou, ktorá neprišla sama, samozrejme, by ste priniesli aj na terapiu. Áno. Dravce, koľko? Dva. Tie vaše dravce počúvajú dokonca tak, že by vedeli aj priletieť? Myslím, že áno. Vy už ste tak pripravená, diváci to ešte nevidia, ja už áno, no tak to skúsme, že? Či sa nám to podarí? Ginny, poď. On chce Vlada. Ja som ťa nevolal. Daj sa mi lebo napiť. Mu pripomínaš kura. A keby som dal ruku, ona si sadne, alebo on? Ona by si sedla, ano, sedla by si na ruku. A ona je naučená vlastně na veškerý kontakt, takže neublíží, nemusíte se bát. Ale spousta takže lidí z toho má respekt. To znamená, že vy, keď někam prídete, tak ono to slouží právě proto, aby se s ňou mazlili? Vyloženě ne, aby je hladkali, protože ty ptáci mají svoji impregnaci, kterou potřebují k svému životu. Ale já jim vysvětlím, kde můžou, jak můžou. Nesmějí mačkat, aby nepolámali peří, nesmějí drbat, protože to není pes ani kočka. A ta terapie vlastně spočívá v čem teda? Že mají ju na ruke? Já vám to ukážu na sovičce pálený. Máme aj sovičku. Ano. Ginny odletí, alebo si ju... Radši si ji vezme. Berete si to, či mi... Co se stane, jak siahnu na místo, které se vtákom nepáče? U těhle ty sovičky pálené, co tady budeme mít... A toto je ona. U tý se nestane nic. Děkuju. Která je sovička teda? Teresko. Tereska, to je krásné jméno. Já jsem ten, na kterém se jde vykonávat terapia, tak ji pohladkám teda kam? Tady tak na břišku, na tom nejméně náchylném místě. Toto. Ano. Ona má otočenou hlavu, věci vezí doláme. Krásné je. Pojďte sem blíž ke mně a dejte si na ní obličej. Tereska. My jsme kamoši. A ti vybere ti z ucha všetko. Ja len, keď vidím zobák blízko mojho oka, tak... Vyzeráš teraz, jak keby si telefonoval cez Sovu, kamo. Mobilný operátor Sova. Kto využíva tu terapiu? Tak převážně to jsou školy, školky, kam jezdíme, ale jezdíme pro postižené děti a převážně domovy seniorů. Uh-huh. Ako často treba tu terapiu, aby to zaberal? No, k ty terapii ještě patřím samozřejmě já. Oni o mě říkají, že jsem čarodějnice. Takže já tam přijdu třeba na to lůžko, kde je nějaký ten pacient, když to tak řeknu, nebo klient. Posadím sovičku na postel a ten klient má nějaký zdravotní problémy, pohybový samozřejmě. Tak já chci, aby oni koukali na tu sovičku, protože ty babičky to nikdy neviděly, toho ptáčka. My jsme živí zvířata nebo teda ptáci. Teda se stává mě, že ho nevidí. No, to je normální. A oni Teresku vlastně se věnují jenom tomu ptáčkovi a já jim chytnu ruku, natáhněte ruku. A vlastně tam, kde je to bolí, tak jim to léčím. Aha. Můžu jim procvičovat části těla, ať jsou to ruce, nohy, prostě cokoliv. Já to velmi neposudím, lebo nepotřebujem tuto terapii, ale je to velmi příjemné. Zdeni, chceš sovičku na plece? Daj si. Já si myslím, že si zasloužíš. Bože, to je krásná fotka, toto bude nádherná fotka, fotě to. Pojď si, pojď si. Můžete jí po slovensky poboskat. Zdenka robí velké pokroky teraz. Tak já v třetím kole máme připraveného hadíka. Já myslela, s pavukom. Ty lidi vlastně na tom lůžku se věnují ty sovičce a oni zapomenou na ty starosti, které mají. A já se snažím s nima zatím rehabilitovat určitý části těla. Je to trošku negustiozné, že mezi dvomi dámami já sedím, ale v tomto případě, nech mi odpustěne paní Ivanka Jirsová, a robí falcony terapiu, to znamená, robí terapiu pomocou takýchto dravých vtákov. Ďakujeme veľmi pekne, Manka. Všetko dobré. Môžeme zatliskať? Nebude sa bať? Ne, môžete. Tak môžeme zatliskať, Ivanka.